a vážení diváci, vítejte u nejvýznamnějších konstelací pro rok 2021 listopad. Vítám Richarda Stříbrného, našeho oblíbeného a milovaného astrologa. Doufám, ahoj, že zůstanu i oblíbený a milovaný po té, co tu vykřiknu, jak štír nás potrápí. Jo, a že zůstanu v oblibě u vás, milí diváci, i u tebe, Alžběto, protože tentokrát nás čekají opravdu štírovské eskapády. Velké napětí se tu chystá. Ale vy, přátelé této krásné televize, můžete zůstat v klidu, protože ten systém okolo nás je živý a dojde pouze na ty lumpy, kteří tu kradou, lžou a podvádí. Kdežto duchovně elita národa tam může zůstat ve svém závětří. No a co se prosím tě bude dít v listopadu? No, začne to už hned 1. listopadu, bude dušičkové počasí, Luna bude se pohybovat panou opozici na Neptuna, takže lec, kde mohou být mlhy a mrholit, tak si chravo, protože pana je chladná z rána, bude Luna v paně. A to jenom předznamenává, že dojde 4. a 5. listopadu k novu ve znamení štíra a k tomu novu dojde v opozici na Urana v Bíku. Čili tady je zapotřebí vědět, že může dojít k zvýšené četnosti havárií, karambolů v mezilidských vztazích i v přírodě, výpadky počítačových sítí, blackouty. A celkově mezi 9. a 17. listopadem extrémní bouřlivé klima, kdy nám se to může částečně vyhnout, ale i tentokrát my nebudeme úplně závětří, protože i ty konstelace specificky působící na Českou republiku budou vážnější. Ale teď vážně. Já dřív, když jsem viděl tyhle konstelace, tak jsem měl z toho strach a mluvil jsem nějaké výbuchy sopek a zemětřesení a teroristické činy, inicializace vzniku válek a nějací extrémisté budou rozdmíchávat doutnající válečné konflikty svými činy a výroky. Jo, k tomu, přátelé, může dojít, ne že ne, ale když se lidé budou chovat moudře, tak se to nemusí vůbec takhle dramaticky projevit. A já už dneska beru tyhle konstelace jako test karmy nás v České republice i ve světě. No, ale bohužel to jsou konstelace podobné jako v té době, kdy došlo k tomu tornádu na jižní Moravě. No. Čili opravdu to napětí mezi živly je enormní. A jestli astrologie má nějakou slabinu, tak určení přesné lokality, kde se to vybije. To si nechává Bůh a ty vyšší síly sám pro sebe, protože by nám dal přesně, do rukou tak nástroj, abychom řekli, hele, vy hobiti tam někde náhne, vám tam provětrá falty tornádo, rychle si to zabezpečte, no tak by v podstatě ničemu moc nedošlo, no a boží záměr by se nenaplnil. Jo, tím nechci říct, že tam byli všichni padouši, Bůh suď, na to jsem příliš malá páka, které to postihlo. Ale my neznáme příběhy všech těch bytostí, které to postihlo, jo, protože neznáme jejich minulé inkarnace. Samozřejmě teď tam bylo 99% z nich postižených na první pohled slušní lidi. Ale my nevidíme z těch lidí ani špičku ledovce a podle mého odhadu se tam vybily nějaké karmické síly z minulých výsadků. Hmm. A bylo to zrežírováno těma vyššíma silama, nešlo se tomu vyhnout. Protože kdyby astrologové byli ti, kteří jsou nástrojem těch vyšších sil a řeknou pozor, v téhle přesně lokalitě to bude nebezpečné, nebo nesedejte do tohohle letadla, to spadne, jo. No, tak by to bylo všechno z těch z pohledu vyšších sil kontraproduktivní. My jsme to příliš malé páky. Letadlo by letělo prázdný. No, letadlo by letělo prázdné. Jo. Čili, přátelé, můžu vám dát jednu zásadní radu. Chovejte se jako dřív, slušně, milujte bližního svého jako sebe samého, nebuďte záporně štírovští, protože pevný štír to je opravdu zrozenec, který stojí při těch druhých v dobách dobrých i zlých,
vydrží víc bolesti a tlaku psychických i fyzických. Štír je nejhouževnatější a nejnezdolnější znamení zvěrokruhu, když je silné a pevné, mravně silné. Ale když se štír rozezlí, tak je zlý. A nadlouho. A nadlouho, jo, prostě není radno málo šlapat. Na, přesně tak, není radno šlapat háda nějakou bosou nohou. Jsou to kočky či kocouři, kteří mají v tlapkách ostřejší drápy. Můžou sekat na sekat. Jo. A taky ty vyšší síly. No, a tím štířicím jedem prostě píchat do těch slabých míst. Čili bude v napětí, opravdu Merkur bude konjunkci s Marsem ve štíru. V kvadrátu na Saturna ve vodnáři a v opozici na Urna v bíku. Čili všichni ti výtečníci astrologičtí Mars, Saturn a Uran, kteří přivádí ty největší pohromy, podobně jako v tom červnu a začátkem července tohoto roku, budou v podobných napětích. Čili je lepší neriskovat, nesahat po extrémech a jak říkám, schutí svým klientům, madam nebo pane, všelékem proti nějakým konstelacím, horoskopům a astrologům, jednoduchá věc, být dobrým člověkem. Čili otupíte ostří, aby se nestalo nic vám, když se budete chovat opravdu moudře, neoplácet stejné stejným, nebýt ti štíři, kteří, když vás někdo štípne, tak mu urvete ruku až u zadní části těla. To jsou nevydaření štíři. Ti vydaření řeknou, nedělej mi to. Příště bude tvrdší odezva, já tě mám rád, chápu, že proto, abys mě štípnul, si měl svůj důvod, ale už to prosím tě nedělej, jinak použiju tyhle a tyhle prostředky. Ale řeknou to bez steku, bez nervozity, bez emocí, pevně a důrazně dívajíc se do očí té protistraně. A z takových štírů pak mají obavy, z těch jde síla. Když to ti štíří záludní a vsteklí, to je nižší sorta štíru. Jo? Čili když se budete chovat moudře, nedělat bližnímu svému, co nechcete sami činit a počítat s tím, že to klima v přírodě i ve společnosti může být dramatičtější, tak budete v pohodě. A když přirovnám ty konstelace jako k počasí, ke klimatu, tak ten, který má dobrou karmu, ten bude někde v závětří, v bezpečí, popijet si svůj dobrý nápoj, jíst si svůj standardní gáblík, no, a bude v závětří. Když to ten, který opravdu má být před tou tabulí pomyslnou, tak ten opravdu bude těžce zkoušen. A dojde zejména na ty, kteří budou mít zdůrazněné znamení štíra někde druhý dekan, čili mezi 10. a 20. stupněm štíra, vodnáře nebo býka a lva, prostě pevných znameních. Ti budou před tou pomyslnou tabulí. Ti budou v první linii těch zkoušek. A pozor v zdravotní sféře, problémy s prostatou mužů, močovými cestami, hemoroidy můžou zazlobit, to je doména štíra, opoziční lev, sem tam nějaké bolesti v zádech, píchání u srdce, u vodnáře zvrknuté kotníky, natažené achilovky, inicializace vzniku křečových žil a u býka otorinolaryngologické problémy, nějaké angíny mohou zvýšenou měrou vypukávat. A naštěstí není mezi těma planetama napěťovýma Neptun, takže i když to vypadá dramaticky, tak by to nemuselo předznamenávat další vlnu epidemie. Protože ty štírovské síly jsou v harmonii s tím Neptunem v rybách, takže spíš to vypadá na standardní zdravotní problémy. Napilno budou mít lékaři, kteří léčí oblast pohlavního orgánu, konečníku, střev, srdce, záda, páteř, krku. Takže tam vidím možnost problému. Spíš než, že by přišla další vlna. A můžou opravdu v extrémním případě i padat letadla nebo železniční neštěstí přijít. Jo, zejména lidé, pokud si můžou vybrat, koupit letenku nějakou, tak ne na 4. 5. listopadu, ne na 9. až 12. listopadu, ne na
13. až 17. listopadu. Či mezi 9. a 17. listopadem, to je jedno z nejnáročnějších koncilancí za celý rok 2021. To je takový test karmy národa, já už neříkám, co přesně přijde, protože samozřejmě tam přijdou nějaké výpadky počítačových sítí, napadení bankovního systému, hackery, rozkolísání světové ekonomiky, extrémní rozkolísání kryptoměn, tam mazáci budou číhat na to rozkolísání a v době, kdy to bude nejníž, to nakoupí, normální DAF se bude v panice zbavovat něčeho, čím může dojít i k určitým panikám na burzách a na akciových trzích či komoditních. Může prasknout nějaká bublina na akciových trzích, takže to vypadá na astrální fičák. Takový. No, máme se na co těšit. Máme, ale vyvrcholí to... Tak jenom krátce. Bude to krátce, přesně tak. Pak to ještě vyvrcholí částečným zatmením Luny, které bude pouhým okem nepozorovatelné a dojde k němu v pátek 19. listopadu 2021 a jeho střed bude v 9 hodin 57 minut středoevropského času. Je to, tomu zatmění Luny dochází přirozeně za úplňku, takže Slunce bude ve štíru v opozici na Lunu v Bíku, do toho křížově bude Jupiter ve Vodnáři, Mars bude pořád ve štíru v napětí s tím Saturnem a Uranem. Čili rozhodně to vypadá, že to bude mít minimálně ještě takový měsíční, dvouměsíční přesah to řádění těchto napjatých vazeb. A citliví jedinci toho 19. listopadu by neměli dělat nic riskantního, můžou být vydrážděni, příliš emotivně reagující na podněty, stoupne četnost různých karambolů v mezilidských vztazích i na cestách. Čili opravdu toho 19. listopadu buďte přátelé opatrní. Kdybyste někam vyráželi na delší cesty, tak radši den předtím nebo den potom. Tak to přesunu oslavu svého svátku na mnohem později. To víš, že jo, no stačí příští den na sobotu. Jo, 20. tak neděli raději. To už bude Luna v blížencích, jo, bude v Trigonu na Saturna, že tam bude ještě, to je v 10 hodin, to je na 27. tak do blíženců přejde ta Luna zhruba v 16 hodin toho dne. Takže už ten pátek večer už bude lepší. Nebo už bude Luna v blížencích a sobota bude ještě lepší. Jo, čili potom se to všechno vystříbří. No a pro svět se zásadně změní kvalita času po 22. listopadu, protože Slunce už přejde 22. listopadu do Střelce, 24. listopadu bude následovat Merkur a už Slunce s Merkurem budou do konce listopadu potom postupovat v konjunkci ve Střelci, čili pak je slušná šance, že společnosti zavane nový duch, že tam nebudou nějaké záludné pikle nějakých teroristů či bankovních spekulantů nebo spekulantů s akciemi a komoditami, že se začne ustalovat nová dynamická rovnováha, že tam bude nový svěží vítr, lidé budou otevřenější, upřímnější, vyčistí se to a bude to potom veselější. Už konec konců lidi už se budou těšit, budou přicházet Vánoce. Přesně tak. Jo, takže budou víc utrácet. Takže lidstvo opravdu je přizpůsobivé a my jsme stvořeni proto, aby ty rány ekologické, rány politické, rány ekonomické nás spíš zocelovaly, než ničily. Jo? Lidé jako celek, když jsou přitištěni ke zdi, se začnou chovat jako jeden inteligentní nadorganismus, a vyvine něco nového, něco lepšího. Protože když pořád panuje klid a pohoda, tak to hold zavání a lidé degenerují. Proto taky se u štíru, a tam bude super štírovská konstelace, se říká, že jsou to ti báni Fénixové, kteří počítají s tím, že něco starého umře,
a něco nového přijde, že na popelu toho starého vyroste něco nového. A ten štír, když byl z posledního, vypadá to, že už to má za pár, tak se po nějaké době oklepe, otřepne, síla se mu vrátí, psychická, fyzická i ekonomická, zasměje se, šlápne do pedálu a druzí jenom udiveně čumí. Kdež se to v tom štírovi bere, který na první pohled není tak nápadný, ale je silný. Proto mě o to víc těší, že vlastně horoskop České republiky je ve štíru. Je to tak. Proto i naše měna bývá finančníky přezdívaná roky, protože dostávala, když spekulanti na ní útočili ze všech stran rány, zleva, zprava, a po nějaké době se vždycky otřepala, vyskočila do původní podoby a nikdy moc nezdegenerovala naše koruna. To je docela pevná měna na to, že jsme malý státeček. To je pravda, ano. Važme si naší koruny. Takže i my Češi, prostě tlačení těmi mocnostmi okolo, dělají z nás bezvěrce, jo, a záludné, jak říkali fašisté, smějící se bestie, kteří se smějí, ale pak jim dají zabrat. Jo, tak tam je opravdu ta štírovská síla toho národa cítit. Mm-hmm. A schopnost transformace. Jo, transformujeme. Já věřím, že to přežijeme, jako jsme přežili jiné věci. A naštěstí, jestli přijde nějaké zemětřesení, tak nějaké maličké. Jo, nás tu spíš díky poškozenému Neptunovi opravdu nejvíc trápí ten vodní živel. Buď té vody je málo a strašíme suchem, jo, anebo je té vody příliš a plavem tu. Ríšo, a jak to bude teď na podzim? Protože v letě bylo docela dost vody. Jak to vypadá na podzim? Budou zase nějaký povodně? Podle mého soudu to září, říjen, první dekáda listopadu vypadá relativně dobře. Ale v té druhé dekádě listopadu tam opravdu ty živly mohou různě řádit. Jo, a můžou tam být ve hře, protože štíry je vodní znamení, tu může být. Jo, když se nad tím zamyslím, opravdu je ta opozice, je, když to srovnám, ještě vlastně tady mám srovnání toho zatmění s horoskopem republiky, tak to platí v obecné rovině, kde tomu zatmění dochází z 2. do 8. domu. Takže podle mého soudu to stíží jednání parlamentu, protože tady budou silné napěťové vazby do 11. domu, to je parlament a finanční domy, čili to je 2. 8. budou napadeny, takže bude pravděpodobně váznout výběr daní, parlament nebude úplně snadno usnášení schopný, čili to hlasování o důvěře tam může být strašeno. Vypadá to složitě, stuha. Proto znovu opakuji, co jsem řekl, vzkázal v říjnu, milí politici, udělejte tu koalici do 10. listopadu, pak to bude všechno těžší. A ba co více, protože štír souvisí se smrtí na další inkarnaci a znovu zrozením. Takže když ta koalice nebude sestavena do 10. listopadu, tak může být mrtvá a bude se muset ustavit nová, nebo přijdou nové volby. Jo, to je ta druhá dekáda listopadu, to bude pod zlomu, nebo až do 22. listopadu. Tam to může zemřít, to staré, a pak bude muset přijít něco nového. To je opravdu náročný horoskop, takhle červený horoskop se dlouho neviděl, no, tak, s takovými náročnými konstelacemi. Je to náročné, a na druhou stranu, aby to nevyznělo tak pochmurně, on tam přechází Jupiter přes Urana a ve vodnáři. Takže vyznamenat se mohou naši vědci, technici, můžou něco vymyslet, nějací opravdu překvapivé vědecké objevy mohou přijít, ale i astrologové mohou zabudovat, abych si přihřál svoji polivčičku, že rodí se tu dobří astrologové v České republice, protože Uran ve vodnáři a Uran to je patron astrologů, když je ve vodnáři a teď Jupiter tam přichází. Takže i astrologové ve svých predikcích a vlivu na české obyvatelstvo by měli excelovat a pomáhat lidem. V našem slovníku by se řeklo, je to silně transformační období. To je mazácky řečeno, to bych schválil. Ano, je to období transformační, či jako bych řekl září, říjen, první dekáda listopadu,
astrologická pohoda, klídek, tabáček, sbírejte síly, udělejte si rezervy, jo, psychické i ekonomické, odpočiňte si a pak buďte připraveni na to, že přijde napětí, lidi, hlavně ti slabší, budou mrzutí, budou ty kýble emoci vylívat na svoje blízké, nervózní, naštvaní. Jo, ale potom zase přijde čas Vánoc a už ten už od 22. listopadu zavané společnosti i v přírodě jiný vítr střelcovský zas bude víc veselo, lidé budou víc cestovat, sportovat, méně karambolu, víc domluvy, víc radosti. Jupiterův čas zase přichází. Už se na ně těšíme, všechno je správně tak, jak je. Je to tak. A já bych ti chtěla moc poděkovat za tvůj výklad. Děkuji až by to za pozvání. Opět jsem rád přišel. Přeji tobě i vám, milí diváci, ať vám na cestu životem svítí šťastné hvězdy. No. Chtěl jsem dodat, ať vás štíří štípou celou noc, ale to, radši ne. To by nebylo ono. Ne každý má vedle sebe štíra noci. Přesně tak. No. Měj se krásně a těším se na prosinec. Rád přijdu. Naschledanou.